Ráno se probudíte snad ještě unavenější, než když jste šli spát. Jako byste si vůbec neodpočinuli a navíc vás všechno bolí? Vědci zjistili, že každý druhý člověk spí špatně, protože má nevhodně vybranou madraci. Je na čase to změnit. Jenže matrací je na internetu snad milion. Kterou tedy vybrat? Máme pro vás náš nejprodávanější model Raketa Gold. Jen abyste věděli, že to není žádné ořezávátko, tak během let pozbírala tato madrace na Heureka pozitivní hodnocení 93% a 9 z 10 spáčů hodnotí, že se jejich spánek výrazně zlepšil. Spáč Miloš o madraci říká: za málo peněz, hodně muziky. Jana dodává: koupili jsme dětem, jsme velmi spokojení. A Hana říká: velmi kvalitní a pohodlná madrace. Koupila jsem ji mamince, 78 let, a po návratu z nemocnice se jí teď spí jako v bavlnce. Nemůže si ji vynachválit. Proč je Raketa Gold tak oblíbená? No, těch důvodů je hned několik. Je to ortopedická madrace vyrobená z vysoce kvalitní pěny Flexifoam. Nabízí rozdílnou tuhost stran, řadí se tedy mezi partnerské madrace. Raketa Gold je také vybavena 7 masážními anatomickými zónami, které aktivně rozkládají vyvíjený tlak těla, zlepšují krevní oběh a zmírňují bolesti ortopedického charakteru. Jedním z častých důvodů špatného spánku je podle vědců neklid. Ten je způsobený tím, že matrace se po chvíli proleží a to působí tlak na klouby a svaly. Potom se musí spáč otočit a během toho se probudí. To naruší spánek a sníží míru regenerace a odpočinku na další den. Raketa Gold tento problém naprosto eliminuje. Pěna Flexifoam reaguje na tělesné teplo a tlak a svým odlehčujícím efektem ulevuje celému tělu, hlavně kloubům, jako třeba ramena a kyčle, a celkově tak pečuje o pohybový aparát. Abyste věděli, že tato madrace vydrží opravdu hodně, podrobili jsme ji mechanickým zátěžovým testům. Celkem 40 000krát na ní tlačili testovací stroje a protože se její kvalita a funkce nijak nezměnily, věděli jsme, že tohle je to správné řešení pro každého spáče. Matraci si můžete vybrat ve velikostech od 80 do 200 cm a ve výšce 14, 16 a 20 cm. Jak říká náš zákazník Ladislav, především výška 20 cm usnadní vstávání z postele. Celkově výborné spaní na matraci. Zákazníci také říkají, že matrace nejdříve působí jako měkká, ale ukáže se být jako velmi příjemná. Právě díky Flexifoam pěně, která se dokonale přizpůsobí vašemu tělu. Zlepšete svůj spánek s matrací Raketa Gold. Objednejte si ji na našem e-shopu matrace.matex.cz a získejte navíc jako dárek kvalitní anatomický polštář s paměťovým efektem. Mějte lepší každý den už od chvíle, kdy se probudíte odpočinutí na své nové matraci Raketa Gold.